4 projektory na 35mm film a 2 na 16, to i s dispečerským stolem je pouze část zařízení kinoautomatu. Vůbec nejdůležitější je pohotovost lidí i přístrojů. A pak Miroslav Horníček. Dvě otázky. Možná, že stihneme teď jenom jednu, uvidíme. První otázka je tahle ta. Od začátku kinoautomatu se třeba leco změnilo, totiž takhle. Myslíš, že lidi... u nás? Ne, v tomhle tom, že lidi se třeba nesmáli, kde se měli smát, a naopak. A vy jste se nějak podle toho zařídil? Zařídil jste se? Zařídil, já jsem na tyhle ty věci zvyklý z Prahy, kde se taky smějou, kde nemají, a naopak, že jo. Takže i tady to vycítím, že by se měli smát jinde, nebo že by se neměli smát tam, kde se smějou. A jak se říká, jak to říkají umělci, pracují o tom. Ano. A příklad nějaký konkrétní? No tak včera jsme měli 210. nebo kterou reprízu a přesto jsem si ještě se radil se zdejšími lidmi o jiném znění určitý věty a tak, protože mě pořád nepřipadala dost pádná a dost přesná. No hledám to, to bych vám teď těžko jaksi v této rychlosti ano, konkrétně ano. Říkal třeba. Ano. No a teď bych měl tu druhou otázku, jestli stihneme do vašeho výstupu. Stihnem. A ta se týká Javorových listů. A. Jak se na ně připravujete, pokud se připravujete? Jak je tvoříte? Já se jimi nechávám překvapovat, já se na ně nepřipravuju. No tak já si zapisuju takový bodíčky, že jo. Ono to vlastně vzniklo z nápadu turistického nakladatelství a Jardy Skály, fotoreportéra, který měl takový nápad, že bych mohl fotit a k tomu psát nějaký takový odstavečky. Ano. A že by to vydali jako knížku a v Literárkách byli tak laskaví, že mě to otiskujou jako takové krátké reportáže. No tak snad z toho jednou bude nějaká knížka. Ale mě šlo o to, jak tady, jo, tady se na ně připravuju. No. No tak dívám se kolem sebe, naslouchám, rozhlížím se, pozoruji a když je něco jaksi vhodného pro toto téma, tak to zapíšu. Tak to je celá ta příprava. To je celá, celý jo, já jsem šílený lajdák. Ano, systém původovka. Doma i v zahraničí. Dobře, no výsledek je dobrý, takže myslím, že není třeba hledat nějaký další nový systém. Dobře. Děkuji vám pěkně, myslím, že už máte čas teďka. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Podíváme se na malý kousek představení. V pražském Činžáku hoří. Kdo to zavinil? Nemohl to být pan Svoboda, ten už přiběhl k hotovému. Mohla to být třeba paní Svobodová, jinak Karla Chadimová, ta už by zapálila lecos nebo leckoho. Třeba statečného požárníka, který sladké břímě jen váhavě odevzdává do zákonitých rukou. Ještě jeden snímeček a z dýmu požáru vybíhá i bodrý vrátný. A konečně se vrátil na místo nehody i soused Svobodových, pan Novák. Teď vystoupil z filmu na scénu a bere vinu na sebe. Jeho partnerka mu zdvořile vyvrací sebe kritiku. Silva Daníčková se v této roli střídá se Zuzanou Neubauerovou. Ale pan Novák trvá na svém. Tak ujednáno, celý průběh se zrekapituluje. Vypátráme, kde udělal pan Novák chybu. A jak by se věc odehrála, kdyby se bylo několik kritických situací vyřešilo jinak. Jak to si krok za krokem odhlasují diváci. To bylo tak. Když se pan Novák omylem dobýval do bytu Svobodových, vyšla paní Svobodová ven a dveře se za ní zaklaply. Kam se uchýlit? Inu, k sousedům Novákovým. Jenže teď vznikla kritická situace pro pana Nováka. Co dělat? Paní Nováková se každou chvíli vrátí. Ano, říká pan Novák. Cizí žena ve vašem bytě bez šatů je jako tříska v oku. Vevnitř je v mžiku, ale ven jde zatraceně stěžka. Inside in a flash.
but out very slowly. I had a choice. Co byste dělali vy? Obě možnosti pustit nebo nepustit se vám nejdřív naznačí na filmu. It's impossible. Or to let her in. Impossible. Oh, please, please. You better come in. A teď do 10 vteřin rozhodněte. Diváci stiskli červené tlačítko vpustit nebo zelené nevpustit. Čtverečky obou barev naskakují okolo plátna podle čísel sedadel. Automatika spočítala skóre a promítla je na obě boční plátna. Výsledek. Velká většina rozhodla pustit paní Svobodovou dovnitř. Jen čtvrtina diváků by ji nechala na chodbě. Elektronické zařízení dává průběh té možnosti, kterou zvolili diváci. Zápletka může pokračovat do příštího hlasování.